Jaký bylo setkání s Markem Zuckerbergem. <laughs> no to bylo zajímavý. <laughs> Teď si to musím říct jako zrekapitulovat, co jako můžu a co nemůžu to. A co se stalo, co se nestalo? <laughs> <laughs> no to, to jako jednu, jednu storku co nemůžu říct, a to je my, když vlastně jsme ho potkali, tak to bylo zajímavý, že fakt. Jaku, tyjo, to je těžký normálně o tom mluvit, <laughs> A bylo to před nebo potom co... To bylo před, no. akvizicí. Takže uh, my, my jsme tam prostě byli postaven nějakým jeho týmem, protože on chodí fakt jako s lidma, že tam kolem bylo strašně lidí. A tak on tam pak jako byl domluven, že tam za náma přijde a popovídá si s náma, nebo jakože prostě se tam jako potkáme nějak. A... On, on se prostě jako chvíli jsme se bavili nějak normálně a pak se zeptal jako a co plánujeme jako dělat dál a, a já, my už jsme byli tak jako unavený prostě, že celý den jsme tam lídali po nějakých konferencích a furt jsme někde jak mluvili a něco. A jsem řekl jako, že next is pizza, jakože, že jdem na, na pizzu, že už to fakt máme jako dost. A on jako se na mě tak podíval. A jsem říkal, pochopil to? Asi ne. <laughs> tak nevím, tak jako koukal, jestli jsem se nezbláznil. A no ale naštěstí Honzo za to zachránil, takže to bylo všechno v pohodě. <laughs> Pak přišla nabídka, takže to bylo v pohodě. Kdyby pak přišla jen ta pizza, by to bylo horší. <laughs> Tyjo, to by bylo vtipné. <laughs> vlastně my, když jsme byli v San Francisku, co jsme se tady bavili před začátkem, tak nejdřív jsme navštívili ty známé garáže, hmm. kde začínal Google, kde začínal Steve Jobs, a, a pak, jsme, pak jsme šli přesně i do té centrály právě hmm. Facebooku a ona tam byla nějaká zrovna... Nevím, to bylo, jako den. Nějaký event tam byl. Nějaký jako... event a my jsme se tam jako snažili dostat, samozřejmě jako bez šance, tam to mají hmm. jako všechno to. A to bylo zajímavé, že vlastně člověk tam přijde jako ten turista a tam nic nevidíš. Tam vidíš jenom takovou tu ceduli předtím, kde je ten palec nahoru, takový Tomu ten lánc, taky... ta, tam se všichni jako vyfotí. A tím to jako končí, takže podle mě spousta turistů tam jede s tím, že vlastně tam něco uvidí, ale jediný co je, tak je tenhle ten jako billboard. Jo. no nejlepší na tom billboardu, co je, když jsme tam jeli, tak já jsem tam byl ještě právě předtím, než, než jsme to všechno jako řešili tak mě právě naše kolegyně z Oculusu říkala, já jsem tam stál před tím, před tou cedulí, já jsem říkal, hezký palec a ona jako, ať jdu za tu ceduli a to já jsem nevěděl jako proč mm -hmm. a přišel jsem za tu ceduli a tam jenom je hůru nohama ještě ta firma, která tam byla předtím, no. a ona říkala, že to je jako zajímavé, že to tam právě chtěli nechat takhle, kvůli tomu, že to ukazuje, jak Silicon Valley je rychlý, že vlastně jednu jednu hmm. si nahoře a za chvíli další den může být prostě jako bankrot prostě a pak tam místo Facebooku bude zase jako jiná firma prostě. A ta firma zbankrotovala? Nevím, nevím, co se s ní stalo, ale určitě se musel odstěhovat, tak asi, no, jasně, asi nic no. dobrýho. No. Takže tak třeba šli do většího. To Mně to přišlo <laughs> fakt jako super, protože je jako když člověk dělá něco, tak uh, nesmí se bát, když jako věří, že ten nápad je dobrý, tak jako je musí do toho šlapat a na druhou stranu je dobrý mít jako na paměti, že nemůže být za úplně naivní, jakože je dobrý fakt o věcech jako přemýšlet logicky a pak jako tohle se mi přijde jako taky skvělý symbol a je dobrý, že ta firma to má na paměti, no, že právě pak všechny rozhodnutí dělá, tak jakože si fakt dává jako záležet na, na jako rozhodnutí, ne vždycky jako všechno vyjde samozřejmě, ale je dobrý to mít na paměti. No. Ještě k tomu setkání s Markem je jasný, že nemůžeš říct, o čem jste se bavili, nebo takhle. Ale jak na tebe působil jako člověk? Protože často se rozebírá jeho třeba vystupování, jak je ten známý u soudu, kde on vlastně vypovídal hmm. o té známé kauze, a hodně se rozebírá taky ty jeho, ta mimika, vlastně ten úsměv. Jak on na tebe působil? Jako úplně přirozeně? Nebo, nebo že tady. V pohodě. Uh, hele, působil na mě jako to, co já jsem si z toho vzal, je, že je, je vlastně zajímavý, že lidi, kteří se stanou takhle úspěšní, tak si to úplně jako nezvolili. Že, že vlastně, já nevím, ty, když se narodil, tak jako nevěděl, nebo nemůže jako předpokládat, že budeš jako velet společnosti, která bude mít 60 tisíc lidí. Jako, nemyslím si, že se s tím vyloženě musíš narodit. Jako podle mě, jak to funguje a třeba se mílem nějakým části, nějaký části tvýho života si prostě řekneš, OK, já chci dělat tohle a tohle bude výuštění, o kterém třeba ještě vůbec jako nevíš, ale prostě si to nevybereš, jako nemáš tomu vždycky úplně všechny jako v rozen dispozice. A to, co já jsem si říkal, když jsme tam s ním mluvili, že, že mě jako fascinuje, že tenhle ten člověk je jasně jako geek, nebo prostě člověk, který je programátor, že jo, a to jako super inteligentní, a pro tyhle ty lidi jako není úplně jednoduchý právě mluvit jako s jako lidma, s presem, kort, jo, když se někde jako soudu, já bych se tam zbáznil, že jo, ještě tam jako řekneš jedno slůvko prostě blbě a najednou další den jsou hmm. headlines po celém světě, že to překroutí, to je tak strašně jako zodpovědnost, to je úplně jako, já si myslím, že já nechci jako nikoho obhajovat nebo jako nic s tímhle říkat, ale prostě já, když si to jenom představím, jaký je to musí být obrovský pres, tak je to prostě hustý, no. <laughs> A to, jak jsme se tam bavili, tak mně přišlo, že udělal jako hrozný krok v práce v tomhle, že prostě on zahál s náma ten hovor a jako snažil se to vést, i když jako vím, že to není jeho domácí půda prostě. Mm -hmm. Takže on fakt se musel jako strašně vypracovat tomu, aby vůbec jako tímhle s tím směrem šel. A je to, je to, taky inspirující v tom, že vlastně fakt každý, když se jako řekne, že budeš dělat tohleto, tak prostě jako můžeš, protože se to jako musí, když to nemáš jako dan, tak se to prostě naučíš a že k tomu, aby byl jako on CEO velké firmy, a, ať je to on nebo jako jakýkoliv další jako člověk, který vede firmu, tak se musíš naučit věci, které ti prostě nejsou vlastní a já si myslím, že on asi nikdy nebude nějaký super speaker nebo prostě to, ale jako je obdivuhodný, kolik jako práce ten člověk jako dokáže, jak se dokážeš prostě vypracovat. No. Tak to bylo asi, to mi tam jako blesklo v tom, když jsme se spolu mluvili, protože fakt u tohohle člověka jako úplně prostě to není jako pro něj standardní, že by jako diskuze a dokázal jako mluvit, mluvit, takhle, takže to je, to je zajímavý. No. Ne, zvažovali jste taky třeba, že byste z Beat Games se vlastně přestěhovali do států? Uh, <laughs> Když jsme řešili akvizici, tak my jsme právě, jedna z podmínek byla, že zůstaneme v Praze, protože tady, že je Honza, Vlado a já bych jako asi neměl problém s tím se přesunout a třeba jako se někde stane, že se jako zase vrátím zpátky do Kalifornie, ale myslím si, že je lepší, že jsme tady a jako prostě já nasberu jako českou firmu, Myslím si, že upřímně Česko vidím jako, nebo prostě ten střed té Evropy pro mě je nový Silicon Valley. Silicon Valley jako San Francisco je teď brutálně předražený, lidi, co tam prostě realizují peníze, tak jako ty jejich expectations jsou nekonečnou, už je to jako too much, už je to fakt jako hodně přepozlátkovan a všechno. Ale tady je střed Evropy, tady jsou furt takový jako lidi, kteří reálně uvažují a když něco vyberou, tak už fakt jako to vyberou na něco, co je dobrýho. V, v San Francisku je minimální rise prostě milion dolarů nebo dva miliony dolarů a všichni jsou tak jako, no, tak, tak začínáme a tady prostě za milion dolarů ti lidi postaví korporaci prostě, jako fakt. No a, přesně jako investoři z celého světa si tohle uvědomují. Proč proč investovat jako milion dolarů v San Francisku, kde máš 80% šanci, že to failne, když to tady jako někomu dáš milion dolarů a když je to schopný člověk, tak Styl, minimálně se ti to jako zaplatí zpátky prostě, takže já to takhle vidím a, a myslím si, že když my můžeme aspoň trošku jako přispět k tomu, že tady uh, tenhle, tuhle tu oblast těch startupů, i když já nás neberu, i když jsme začínali, tak já nás nikdy neberu jako startup, ale prostě tuhle tu oblast těch nových firm, když to můžeme podpořit, tak je dobře, že tu jsme a prostě tady zůstaneme. No.